Tak, zdar lidi. Nacházím se na Slovensku, opět Smotěšice. Určitě už někteří víte, že tady rád jezdím. Jelikož je to tady fajn, super. Je to nedaleko Trenčína. Zrovna se škrábu do lomu. A jdu pomalinku odpočívat. Krásnej lom, pískovcový lom, pode mnou je spád nějakých 10 metrů. Šumho. Tady rád chodím relaxovat, odpočívat. Dneska jsem se přišel podívat na západ slunce. A chtěl bych jenom říct, že nikdy se nezdávejte svých snů, protože i takoví lidi se najdou, kteří vám budou ten život otravovat, ale vůbec jich nevšimejte a jděte si pořád jenom to svoje. A tohle je prostě nádhera, takže tohle by mi neskazil ani ten největší nepřítel. A já si tohle budu užívat vždycky.